A Štefí se připojil. OK. Taking effective fire. Haha! Ended popping a fresh mag. Tady auto vlevo. Kdo to umřel? Jdu pro tě. Náš. Kurva. Dobré, jdu k topu, kámo. Auto jede. Jo. Zabít to, to můžu vzít větší. Čurák jede, nestihl jsem mu to auto rozjebat. Kurva jedna. Tam, padá nám loudík. Jsem mu toho loadoutu, jo? Jsem mu tu bude loadoutu. A čekám furt, no. Tak půjdu, běžte někde. Tak kolik tady mám, kurva? Hlídám si ho tady doma. Ono si to na mě zasedlo. Letím. Tak stojíš na jednom místě, tak... Jo. A zatím dobrý. Já vám to tady kryju sniperem, kdyby náhodou. Jo. Dome, chceš tu ladru koupit, tu vzít ju? Tady ti vyhodím tu moju. Dobrá, já si vezmu. Máš tady tu ladru, jestli chceš. Asi vezmu tady tuto. Hele, já ho vyzkouším, ty vole, jestli je to ta, kterou máš teďka ty. Vem. Jo. Čo ty pá, celkem zabijácky. Čo to máš 66 kulek? Jo. Ty kiaso. Já si teďka právě hodně hraju s CRM, abych na něho měl ten velký zásobník. A ten zásobník máš za chvilku. Jo, tak já musím počkat na level 33, ať mám zásobník na to CR. Jo, na CRko, jo, na Maxa. Jo. Já už tam jsou nějaký level 27, takže to bude za chvíli. Jo. Tady je typek. Checking map. A bunch of points to on the next gas spread. Jo. Píčo. To nevychytal? Já si měl za to, že už je po něm. Že tam byl jeden. Aha. To se si nějak nevšim. Bacha. Pohodě. Nemáte UAVčko nebo něco? Já jsem zabil toho, co nezabil. Já jsem měl jenom munition box. To, je to bezpečný padat si tam pro věci? Nevím teďka, kde jsem je měl. Tady. Jo. Mám munition bodíčák. Někdo tady běhá?
tebe. Taking effective fire. Se nebyl vyplatovat a neměl jsem přebito, takže jsem vůbec nevěděl. Já slyším tu bedínku, no jasné. Bounty targets identified. Weapons free. A já mám jenom 5 nábojů do HDRka. Waypoint marked. Never mind. Forget it. Change it back. You're dead. Minus. Primary objective complete. All targets eliminated. Někdo je zabil, no. Tady je. Secure the supply boxes. Locations are marked on your tag map. No kurva. Tam jich je. Gas is closing in. Relocating safe zone. Supply box secured. 2 to go. Contact! Já udělám tady ten kontakt. Wipe Oh, from yeah. the history A books. doprčím jak za váma. A někdo padá za mě. Watch the skies. One supply box remaining. Move to secure. Tady ještě už šup. Bacha nálet, jestli neletí na vás. The enemy lost track of you. Good work down there. Contract complete. All supply boxes found. Jdu za váma. Gray authorizing UAV mission. Enemy UAV overhead. All squad mates are in the safe zone. Ty pičoj, tam je, vole, ale mrzek, vole. Jdu. UAV standing by. Chcete někdo UAVčko? Kdo chce UAVčko? No kurva. Ty pičo, ne. Já? Letím. Yes. Děkuji, to bylo akorát, vole. To bylo, no, já jsem nevěděl, kam má jít první. Můžeš zapnout to UAVčko ještě, si máš. Our recon's overhead. Tady je. Máš ho tam. Jde k nám. Jo. Jo, jedu tam tak. Já oběhnu ze zadu. Mrda. Dobré, nice. Já jsem to nestihl. Že oni ještě ty kurvy stihnou, vole, o to, vole. To od toho shopu půjdu. Nejdřív tam nebylo. We're flying on fumes. UAV are turning to tank. Dobré, já si zaběhnu koupit ještě jedno Jugo. Your squad mate is a most wanted target. Eliminate threats and secure supply caches Tady to budu reduce jít the time of the shopu contract. jak jdem. UAV available for tasking. Dobrý, mamo. A zdálo se mi, že tam někdo běhal. Pičoj, vole, co mám tady Já dělat, jsem měl, kurva? že mám smoke do piči, kurva. Enemy UAV is online. Pičo, bacha zada. Grenade! Taking effective Au. fire. To grana mě dostal. Jsem dostal záda ještě z druhé. Be advised, squad
is down. Most wanted contract failed. Zvedá se. Tady máme čárek. Squad mate has entered the gulag. They'll need to survive to redeploy. Kurva, ty máš peněz. Closing in. Get to Zóna the loda. safe zone. Your squad pays for your release. Last one? Get ready to Let's go. redeploy. Vyhodíme tady Eagle jízka double G zrovna, hej. redeploying. Jasný. Loadout drop headed your way. Ty pičo. No. Máš on? Máte, a ještě tady vente si selfka, jo? Hážu ten muničák. Másky tady máte taky, jo? No. Jasný, dík. Jasné. To bylo odkaď. Tady je za náma ještě. Je mrtvý. Your squad made it to the safe zone. Kaše gole, jakési. Got gas moving in. Už tady nejde. Tady je. Máš ho tam. Tak jen Penny. Jasný. Hned jsem tam. Throwing grenade. Paráda. Mrtko jedna, co se tady snažíš? Snaží se utíkat. A ještě záda. Je to nějaký bug, 32 týmů ještě. Jo. Ty pičo. Sniper někde tady po mně šíje, vole. Enemy dropping into the AR. Ale tady je Mám. Dobrý, zvedám. Ráda ještě. Dobrý. Changing man. Pičo, to bylo těsný, vole. No more fighting in the gulag. Aspoň, že většinou pokud nemám slepou chvilku, vidím všechno. Friendly loadout on the way. I'm taking fire. Jo, všiml jsem si. Popping a fresh man. Hezká dýmovnička. Gas mask here. Kdyby náhodou někdo neměl. Začíná to být celkem sranda. Get your squad to the safe zone. Leave no one behind. Přes týmu. No. U loadoutu nikoho nevidím. Jo, ale tady je borec, pičo. Zprava jdou dva. Piča, vůbec se neslyšel. Jeden leží. Mrtvý, jeden za tím barákem. Sorry, Joši, to byla moja kokotina. Ještě jeden.
Ty pičo, ještě už po něj šije, vole, kámo. 2 jsou tady. Nevím. Gas is inbound. Marking new safe zone. Only 4 remain. Finish the job. Supply crates have been restocked. Load up. You're in the top 3. Don't let up now. Já tam zkusím tam jady proto zaběhnout, ale kurva. Dome, zkusím jít do toho shopu, jo, koupit. Zkus. Jako jestli tě nechce riskovat, to nemusíš jako. Gas is moving. Ty pičo, sniper, vole. Ty kokot. Tak to byla moja kokotina, když jsem teďka dostal. Dobrý, v pohodě. Bacha vpravo. Ty pičo, ne. Ty vole. No to piči, teď to nepřeběhne, vole. Kurva. Nevadí. Doma je to na tobě. Zkus to. Zkus někde zakempit, vole, a vydržet. Já vím, že ty to neumíš zakempit. No, 4 borci proti tobě, vole, tam. Ty pičo, vole. A to je z každé strany, kámo, dobré. Ale dobré, piče. Na to, že jsme byli ve trojku, vole. No, na to, že jsem to tak ke konci postaral, tak dobrý. Tak je to hrá. Ale já jsem ty vole fucking babu vůbec neslyšel, že jdu zprava, kurva. Ani kroky mě to neukázalo. Dome, tož co? Co tomu říkáš, ty rankeďáku? Pohodě. Rozstřílání. Co? Taká rozstřílení. Ale jo, však jo. To je. Jsem to za tomu z týmu. No, tak takže... Vydrž, já to pošlu ještě Wu-Tangovi teda. Je tady, on je sice ve hře, ale on to snad vypne. Dívej na to, já to věděl, to je můj srdcař, vole. Trpí se omluvo? Ten to vždycky vypne, vole, když mu pošlu žádost. Darec. Jasné, čau. Jdu si rychle kudnout. A jenom vznikám sluca. Jo, rozehřej si plíce, ať ti rychle jedou ručičky. Darec. No, já jsem byla v koupelně. Tak jo, snad to dopadne líp jak ta předchozí hra.
takovouhle dětskou chybu udělat. To se povede jenom mě, ty vole. Check your gear and weapons. We'll be deploying shortly. I'm taking fire! All stations, green light. We're deploying to the war zone. Na co furt svítíš? Battle Royale. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Tak kam to bude, hoši? Svítí dolů! Svítí dolů! Svítí dolů! Ne, nehledáš, děláš pičoviny. Pičo, já jsem padl vedle. Your squad mate is marked as the most wanted target. Kill enemies, secure supply caches to help remove the bounty on their head. Enemy soldier incoming. Pojďte zmrdi, kde jste? Já jsem přímo tady. Tak. You Král je get your squad mate in hotové. one piece. Contract complete. Jo. To budu hrát. Paťo? Ano? Dobré, dobré. Slyším tě, kámo, neboj. Říká, ty jsi můj srdcař, vole, když ti pošlu žádost, že hned běž za mnou. No tak to je jasný, ne? Pič, ale domů by to nějak běhá, vole, kurva. Pojďme ten shop asi, ne? Máme peněz, vole. Jo, jo. Postavím sám. Tam. Pič, Jo, tady je kurva. jeden, vole, kokot. Běžím. Ne, Počkej, Paťo. jdu za On je tady, jo, vole. jo. Já jdu za to. Běžím. Záda. Tam je někde, tam už já nevím. Je pověšená asi na tom. Tady je, další před náma někde. Sniper, vole, kámo.
I vole, už mi... Ty vole, načatej jak svině. Pojď, Já mám jeden náboj. Pojď, je načatej kámo jak svině. Já mám jeden náboj, no to mi poslal. Tady běžím, Baťo. To je hráč. No to mě poser, kámo. Zvedám. Kryju. Já nemám to. Házím munici. Pěkně. Small cow. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Já nemám pláty, pičo, ani jeden, vole. Ale tady je. Odplátovaný. Je dole. Ty pičo, ne! Ten další ještě, vole, kurva, kde jsi, vole? Do piče, vole. Tu je nad vama, je barák. Jasný. Ne, vole. Dole je asi, ty vole. Jo. Kurva! On ještě na vrchu. Čau. No. A s tím se nepočítal, že bude na vrchu ještě? Dome. Já věděl jenom o jedním. Ale pozor, tak u mě. Jeden je nahoře. Squad mate won the fight. Jdu spát. Ty píďo. On je tady, vole, furt. Když tak mě zkus jenom tak s prdelem na rychlo zvednout, než to stihneš. To jde do piči. U mě. Na slyše leží. Co vyndal? Já jdu do gulagu. Dobré, na slyše je mrtvý, jo? Jasný. Já jsem normálně utřílel plus, tak to ty pičo. Mám něco koupit. Ale je tady někde, Fred. Jdu za vama. Ty pičo, tam je ještě koko. Jako na střeše? Vedej se, Paťáče, zvedni. Už jsem se zvil, kámo. Dobrý. Tyhle, já jsem si už udělal to PPS. To piče, tyhle, to je mrda, teď jak svině. Zhor si, bylo kurvo. zákeřní. Bylo zákeřní. Kde? To byl gangbang. Naberte si munici. Zežerte jim všecko, hajzlom. Enemy soldier incoming. Však já už jim vyžírám aj to, co nepotřebuju, neboj. Bomba, Boris měl aspoň muniční krabičku, ta se hodí. Paťo, kámo, koupíš mi tam lol, teď mám tam na dálku. Jasné, kámo. On spadnul, tak ser na to. On je tady s tom. Yes. Kupa glout, Gas is inbound. Marking new safe zone. Chcete někdo tu ladru? Tu moru? Já ji koupím, když tak. Kdyby někdo chtěl na expení, tak je tady, jo.
Ale tady je to perk na 2 vesty, když tak. Já ne, já musím mít teďka, vole. To je ostrá, no, ta ladra. Jako ta ladra, to je mrdákovina, ty vole. Jo. Jsem s něho hrál jednu hru a... Jasný, jasný. Já tam letím heli, no. Jo. Squad mates are in the safe zone. Gas is closing in. Zatím nikde nikdo, co je? Nevidím taky, no. Padá. No, letec. Mrtko! Přímo na mě, viděl jsi to? Jo. Throwing grenade! Tam se to bije. Jaj boha, pičas. 2 hrany a každá do zelenýho, do piči. Tefi, pojď sem. Ano. Dívej, vole. Ty pičo. Ostrý. A počkej, ještě ten Michael na čum zemi, na toto. to už není. Počkej, čum na toto. Hopa. Tím učitel, no. Eyes on enemy. Tady. Enemy soldier incoming. Ty pičo, na 2 rany, vole. Reloading. Moving here. Tam je typeček. Nějak moc velký klid tady. No. Líča, vole. Kurva, zrovna jsem kladl litnu a oni letí za zinom. Gas is moving in. New safe zone located. Jeremy, ne.
Hostile shooter. Tady jsou. Enemy movement. Tady taky, hele, sváte sniper. No samozřejmě, bez ní nikam nejdu. Tady je. Vím. Jsem, jo, možná. Do piče. Oj. Changing mags. Potřebuji hodně náboj. Chceš koupit jdu vkopat, jo? A špatně. Můžu jít do shopu, zkusím jít do shopu, jo? Jo, pojď, já jsem. Jasný. Your squad made it to the safe zone. Nakoupím You're munice. losing ground. Move Jsou it. tady jedno jůvko je tady, jo? Pouští. Marshal requesting UAV tasking. Běží vám tam. Jeden. For sure. Ty píčo, vole, to je masec ta Landra, vole. Konečně Arisbak, vole, zazářil trošku, vole. Jsi penisbak? Jo. Penisbak. Penisbak. Jo, my jsme mohli vzít tu Helinu jít na stadion, tam jsou lana, že vlastně. Jo, jsou tam lana, no. Já bych tam šel vlastně. Taky asi půjdu. Hostile UAV in the area. Jeden tam jde. UAV jde se. Tady je. Popping a fresh mag. Lana. Tady jsou možná. Pustili nálet teď. A oni jsou tam na druhé straně, sniper. Dva někdo nejde, jo. Pičo, dobře mi dává. Kokot chcíple. On je tady dole mezi těmi stromama jeden. Snipři taky, vole. Kurva. Je nakrekovaný, Airstrike, bacha. Zdrhej, co můžeš, vole. A kde jsou? Já nevím vůbec, kde jsou právě. Tady u toho šopu. Tady po této straně jsou. Gas is closing in. Na té straně, jo? Relocating safe zone. Jo. Jo. Enemy is no longer tracking you. You lost them. Vylezte zmrdí. Fire sale Tady je. Buy station prices have been reduced. Changing mag. Za tím barákem je další. Moving here. Ty vole, tady je tady bylo. Ty píďo. Já si na ně počívám z téhle strany, vole. Ty pičo, tady je, O, kurva. vole, pičus. Jasné. Kurva. A jsou tam zrovna, jak jsem chcípl, tak jsou pod ním dva jsou tady, jo? Yep. Koupil jsem tě. Head to the safe zone. Díky, kámo. Gas is inbound. Píčo, ti snajpři skurvení, vole. Dobrý. To není normální, vole. Dva zaraz na ně vystřelí, jo, to za čuraci. You out of here. Stand by. You know you can't keep a Já mám gangster down. trojku, vole. Zkuste mě chviličku kryt, já si vyzbírám věci svoje.
Já tam jdu, já to obíhám a jdu s vámi nahoru, za vámi nahoru, no ale. Já nemám žádnou zbraň, vole, kámo, takže já musím jít do píče, vole. Nemám, já mám dole, vole. Hej, ta kurva piča. Já si to prostě nevyzbírám. No, to nemá cenu, preco. Ty pičo, tady je, vole, nikde. Odkud mě vysvětlí? Proto nestáším ty snajpery, vole. Gas is closing in. Get to Ty pičo, jsou dva, vole, kundy, vole. Zmrdané. Má vůbec ještě někdo gulag? Já jsem neměl gulag, vole, vůbec. You've got a loadout drop inbound. Je počkej, vlastně teďka gulag už ani není. Win this thing. Nebo je? Gulagu ještě. A jsem okno kuchnul nožem. Tome, tady máš poslední skok. A to je asi dost na piču, tam jsou dva, vole, no ještě. Kolik máš peněz? Nemáš. Máš troje. No Grékova piče, dobré. Only 4 left. Gas is moving. Only 5 remain. You were close. Nevadí, nevadí. We lost that one, Péro but se we'll ti get a W postaví. next time. Ten double XP, No, ještě já vás opustím, půjdu za kolego. Dom čau, tady. Jo, jsem tu. Dobre, tak se musím ale napojit jinam, protože tady bychom zavazili. Jo, já mi to jasně tak valím, pak mi podví. Jo. Tak zatím čau hoši a... Mu překáželi. Čau, a dík za hru. Čus. Jo, mi taky, díky, ahoj. Čau. Haló. Sakra, je tu někdo nebo... No, tebe neslyšet. Konečně. Ty chci se teda zasmát, kde byl problém? No, povídej. Já měl založenou partu. Jako na PSku. A já jsem se tomu nešlo slyšet okolo nikoho.
Ne, pičus. Já z tebe nemůžu, vole. Já furt, co s tím je, křakru, že to nejde. A najednou jsem zmačil PS a vidím vpravo chat, ne, já říkám, že asi prdel ze mě. Tak jsem se schválně to rozklikl a já furt v partě, já říkám, tak jo, no. Tam asi nikdo nebude. Jako jsou tady, ale nevím jestli hrajou, nehrajou, protože nějak se mi to tady neukazuje. No, mě to neukazuje taky. Takže... Já se zkusím podívat ještě dál, ono je tady aktivních dost. No. Are you as stoked as I am? Let's see what you want. No, tady ti už jsou vidět, že hrajou. No. Petras a Taudax, ty vole. To je dobrý, vole, co já tady mám ještě friendy, Chudzo, Guru Mazutek, Sozda, Tommy, ta Jane, Sonic, Mickey 73, Funding Dong, Teddy Matík a tak dále, vole. Ale... Dokonce je tam i Sauron. Že Sauronem se mi dobrý hrálo, ty vole. Jo, s ním se nehraje špatně, on je dobrý hráč. Ale už vím, na co jsou ty marihuany, co sbírají z těch beden. Jsem na to přišel. Už však já vím, já už mám 3 odemčeny. Počkej. Já mám 4. Já to sbírám postupně a teďka sbírám na těch 20 a víc. Já to beru tak, co ty nejdražší věci. You are on another level, man. You ready to see your reward? A potom, když to doděláš, tak budeš mít skin s trávou na M-klas. Smoking and tokens, man. Get it? Sorta rhymes. Jo, já chci ten černý. A myslím si, že ten černý bude přes Black Cell, že klasický, ten, co tam vyhraješ, bude ten fialový něco. Jo, nevím, jestli z tuhle mapu už hrál nebo ne, ale je to jako normální mapa, kterou jsme teďka jakože hráli v tom Battle Royale. Ale... klasika, no. To jo, ale tím stylem, že to je ten high trip. Ty tam sbíráš takových 5 jakoby brailí. A není to takový barevný? Strašně? Extrémně barevný a Fortnite. No, tak už jsem dohrál. To je taká chujovina, ale mě to baví, protože když tam máš tu rychlost, vole, ty super jumpy, to piče, to je to prdel. Ale mě to právě to mi přijde jak Fortnite strašně, ty vole. Ne, tam oni vzhledem k tomu, že tady máš teďka jakoby ty vyhulený eventy a tohle z toho, tam oni k tomu hodili i ten hide trip, že jo? To je to tady, jako mi to moc, jako neoslovilo, není to Call of Duty už, prostě. Jakože je to furt jako já tam hodili barvičky a nějaký jak kdyby efekty navíc, no.
Já jsem dohrál asi tak 2 kola jsem s tím dal. A radši jsem přišel zpátky na battle. Ty vole, taky můj cigáro, ty vole. To asi jo, no. Je za kouřit. Jo, a prosím tě, kdy jsi říkal, že by to došlo? Budeš to mít zítra nebo v sobotu. Dneska na firmě nikdo není tam účetní, není tam nikdo. Jo, tak dneska s tím jsem ani nepočítal. No a já to jen zadal a budu doufat, že mi to projde, kvůli tomu jako koordinátor si zálohy brát nemůžu, že jo. Jo, takhle. Já mám klasickou práci a plus jako koordinátor, takže já mám 2 platy a Chápu. už jsem tu a i po zkušebce a nejsou to zrovna malé peníze, takže takže nemůžu jakoby extra brát, ale že jsem všechno rozfofroval. Že jsem byl u bráchy, byl jsem v Bohumíně, v Ostravě, lítal jsem takhle po České republice, tak se mi trošku rozkutalily penízky. Jo, v Ostravě jsem byl taky, tam jsem na tom tuningu. Nebo co to bylo, ty driftkáry. Já na tuningu nebyl, já šel za jednou holčinou. Takže... Je mi to jasný, ty a ty tvoje ženský. Pre moje, talent je normální, jo. Já to říkám kolika už, ale? Je to dcera od Ludmilky. No. A už mlčí. Tak. No. Uvidíme. Ale já s ním mám jen kamarádský vztah, nic víc. Takže... Ale to říkal vždycky, dokud na tebe neskákalo, vole. Kecáš, ty vole, nic za kvůli sebe, vole, já s tebe nemám, vole. Já kecám, ty kokon, vole, já že by to sám nevěděl. Nevím, o čem mluvíš, já jdu kouřit. To chceš? Samozřejmě. Tak víš kurit a nezapomeň, ať tam někdo nekuří v rožku místo tebe. Neboj, stíhám. Jo. Tarec. Čauče. Čus. Jak se darí? Ten jo, bohužel jo, přebarvená sračka, to vypadá jak u Fortniteu, vole. Málému sa to ľúbi, tak akože... No. Jo. To sú jaké bugy, hen, všetci majú po jeden, oný, level. Já radši poslední dobu, já radši dávám klasický battle. Jo, akože ne, však pohode, už na odľahčenie situácie. Je klasický battle. Pohode. Musíš mě do toho tady vydákat? Tady když mluvím, vole, s něma, tak asi ne, vole. Do pičí. Ježiš, běž do piči. Nechytej mě na moje věci. Teď tě trefí, zaprvé máš mě papuče. Drž hubu! Já tě nebudu poslouchat. Hallo. Hallo.
Jo, si tu. Ještě chvíličku. Jakože jsem tu. Ještě Já jsem vás slyšela, my jsme vás slyšeli, ale já jsem se věnovala svým muži, vole. Ticho tam v té kuchyni. Chápu. Nedávno jsme se o tom Bejkovi bavili, no. Brouku? Prej, nedávno jsme se o tom Bejkovi bavili. O tobě. Tak ty jsi znameník, že? Taky. Ještě chvíličku vydrž, ještě se připojí jeden. Já vím, ty tam máš toho jednoho, no jasně. Jo, si tady kecal si do prázdna. Jo, z domčanu. Že nějaký cígo nebo něco, to tam znělo, nevím. Já jsem to neslyšela z té postele. Hej, ty že než se napoj. Kurčo do troubičky. Což padne pokazuješ. Celý več. Oj. Piči toto. Hele, když tak chvíličku vydrž, nevím jak dlouho budeš hrát, ale já dám 2 hry s něma a pak se připomínám za tebou. On nejde sem, jo? No, on s něma ještě nehrál, víš, tak si chce s něma zahrát. Jo, i takhle. Tak utíkej. Tak jo, já se pak připojím zpátky, neboj. Dobře, já se nebojím. No už tu je Jarxino. No, teď zase se napojil. Netuším. Tu je Šašek. No už jsme tu všetci. Je tu? Jo, Domino je tady. Jo, lebo viděl jsem, že nejsme kompletní, dneska to vypadávalo. Aby mu úplně najviac. Dome, mluvíš nebo ne? Jo. Hello. Hello. Where are you going? Car park. Domčo. What's that? V-Day. Alright. Yeah, fuck off you little prick. Fucking dick suck. Tommy. Ruck up, you're headed to the war zone. Domino, mluvíš? Jo, mluví, kokot. Já nevím, co mám s tím nastavením, ale jako jsem do toho koukal a koural do toho, tak vždycky do hry, když jdu, tak to mi vypítej. Ale předchozí hru ti to neblblo, vole, tak co děláš? Já za to můžu. Odsaz jeden. Prep time's over. Now you deploy to the war zone. Domino, slíbil jsem jí, že dáme 2 hry tady a že se pak připojíme za ňo. Dobré. Taky možná. Ale se mnou to jsou vždycky rychlé hry, já vždycky skapu. Dobře, kluč. No. Tak, kam to naberem? Matko, rovno dole. Do hlaviny. Jdem na to. Já to hned zaberem a vybavím bankyšu, mě tu padají ľudia. Jo, to. Tady padá většinou hodně. Jo.
Eliminate all targets in the AO. To uděláš někdy? To je devítka, Já jsem paráda. padnul rovno do války. Rovno do války. Bounty targets are up. Get off. Kým válčíš? No pre veterána to není nič ťažké. Pre veterána? Čo ty si veterán, čo máš 50 rokov? Oh no. Ne, 56? Oh matko. Kuchár ma tu prekvapil. Niečo mi tu navaril. Perník dobrý. Ja také musím špatné. Ešte tu jeden. All bounty targets destroyed. Hell of a job. Tak ale tu je tých hráčov. No je, len teraz otázka sa mi natíska, že či teraz kúpime tu loadout, alebo či počkáme na malého. Ja, kúpime si tu loadout. Vyhoďme peniaze ľudia. Ja tam potom dobehnem. Jo, však my ho doneseme k tebe. Tady je vždycky dost lidí. Jo. Ještě potřebuji 300. No vidíš. Bobby. Pojď valím. Dobre, ja ťa zachránim. Pozri, jak sa to robí, vidíš? Takto. Šajci. Tak som aj už nezachrániš. A to se stihne, tak ne. Tak toho som nevidel. Mám. Za to, že si za to druhého. Bacha, ještě střechy. Bacha, druhá střecha. Tady jich je víc. Jo, chci překvapit. More, ten je mrtvý. Aha. Mámo. Jo, ja idem sa pripraviť ho. Přebím. Kúpim. On neurobí guláš. Niečo tomu guláš nejde. Neverím. Máš to dal guláš? Chceš ten oný? Loadout? Máš ho za zadkem. Kurva, druhý tam jde. Gas is inbound. Pohodě? Jo. Dobre. Môžeme sa tu znova zložiť, musíme si tu ľudia autíček. Bacha, někdo tady běhá. Dobrý. Tu je 5 litríkov. Toto daj sem, bracho. Som našechtil na onete, jak sa dá peniazky. Nožík. No, Beru loada. Jo. Už házím. Friendly loadout on the way. Reloading. No čo, pôjde niekto na vrtuľníku? Za nami. No ja si podržím tú pilu, tomu ver, verím ver. Nejaký daštan dostal naložené. No a pôjdu, oni budú zneužívať tie helikoptery. Dneska prskným niekoho z toho hlinou. Váci ako jedného. Ja už som takhle dostal. No jasné. Ja som videl normálne na väčších hodných, jak sa to povie tých streamerov, jak ich vypídali, jak hajzlov. Hovorím, čak si debilkovia, zoberte onu. Jak sa to povie?
Tu onu. Trofinu, ne? No. On je chlapče, dovidenia. 3-krát sadli do auta, do helikoptery a normálne je. Všetci tu hrajú tú onu pilu. No všetci. No tak keď vidíš, vieš. Já bych zůstal někde tady poblíž, protože ono se to semka bude stavovat. Bych vylezl někam na střechu a papa. To vážně musím přijít já, vole, a došupat to. Jo. Počkej, kde to tu bude končiť? A tu to nebude jinak daleko. A šel bych někam jakože hore na střechu, třeba tady na ten barak. Jo, jo. Prosím. Většina z nás má snajpera, takže... Jo. Ne, to nevadí. A navíc tady je zipa, takže tady je to paráda. Jo. No, pak dostaneš prdol, no. You kept your squad mate alive. Most wanted contract complete. Je to dole, pod nami. Jo. Tak ho zabijeme. Tu je. Tam je. Zase gamer se napojil. A tak oni sa napájajú, vieš, sa odpoja, lebo však nechce čakať, vieš. Tu už za nami ľudia. Dobre hovorím? Ne. A niekto tu chodí. Taky to slyším. Vypadá to, že půjde nahoru. Pod nami. Jo. Tak pôjde hore. Otoč dvere. Ha, ty kokot. Tak išiel hore. Tak išiel hore, no. Už ale nedošel. Kdyby někdo chtěl, je tady další sniper. You've got a loadout drop inbound. Ja to si podržím rakeťáka. Ja chcem nejakú onu helikopter, že by tu zlietla. Gas is moving in. New safe zone located. Parma. Dostal jak dostal jako malé dítě. Já jdu na loudíka, já chci svýho snajpera. Jo. Enemy UAV overhead. Ty mrdé, co mě tady zavazíš, pičo? Další zavazí, vole. Tam problémy nějaký? No. Mám platobox, keby náhodou. Já jsem úplně v pohodě. Pláto nikdy není dost pro radost. Da. Typuje. Možno budeme potrebovať, možno ne. To teraz akože celý čas budem držať tú pilu a ani jedna helikoptera teraz nezletí? Choďte mi do ryti naozaj, dementi sprostý. Někdo vám běží nahoru? Už doběhal. Some of your squad is outside the safe zone. Maska. No, chtěl jsem vás nechat, ale tak... Jo. Kdeže je ten pláto zmrt? Já ho držím. Potřebuješ plátobox? Hodili by se pláty, mám poslední jeden. Paráda, díky. Jsme Teď budeme lovení. To mě baví. Jsem úplně vysmátý. Nadšenej, že pomůžu. Loading new mag.
klidu. Pušem jevičko. Jo, za náma vpravo někde. Za tou budovou. Platy dole. Paráda. Tak, a ještě v tom baráčku je jeden. A ještě je tam jeden, no. Načelo. Běž mu tam, běž mu tam. Já to kdyby náhodou oběhnu z druhé strany.